Oddělení veškerého majetku Československé federace by mělo být podle slov předsedy vlády ČSFR Jana Stráského rozhodnuto do konce letošního roku. Valné shromáždění neuznalo právo Srbsko-Černohorské federace na nástupnictví Jugoslávie v OSN. Stále ještě není jasné, zda federální shromáždění začne zítra projednávat zákon o zániku federace. Nečekané záplavy postihly některé kraje Francie, Anglie a Itálie a způsobily milionové škody. Dobrý večer. S blížícím se začátkem roku 1993, kdyby mělo dojít k rozpadu československého státu, se připravuje řada zákonů, které mají tento proces regulovat. O jednom z nich dnes jednala federální vláda. Návrh ústavního zákona o způsobech dělení majetku federace mezi republiky byl hlavním bodem dnešního jednání federální vlády. Tato v pořadí již třetí verze, na níž se vláda shodla, zcela ustupuje od všech teorií specifičnosti některých rezortů, zejména vnitra a obrany, a dává přednost obecné úpravě. Podle návrhu přejde veškerý majetek na republiky dnem rozdělení, nejpozději dnem zániku federace. Nakonec jsme se úplně vyvarovali tomu, že by zákon výslovně předjímal jakékoliv finanční vypořádání. Základním hlediskem pro rozdělení majetku je územní princip, podle něhož přechází majetek na tu republiku, na jejímž území se nachází. Dále pak zásada podílu podle počtu obyvatel, tedy poměr 2:1. Návrh zákona přihlíží i k zásadě funkčnosti a hospodárnosti. Pro zajímavost, centrální devizový zdroj a bankovní aktiva v nesměnitelných měnách vedená u Československé obchodní banky, jakož i přijaté a poskytnuté vládní úvěry, přecházejí na Republiku Českou, která je u těchto aktiv a pasiv nástupnickým státem federace. Návrh zákona rovněž zakazuje až do zániku federace převody mimo obvyklé hospodaření u majetku, který spravují federální státní orgány a organizace. Upravený návrh zákona by měl být zítra odeslán k projednání republikovým vládám. Federální vláda dnes také schválila postup federálního ministerstva zahraničních věcí a delegace federální vlády pro jednání s Maďarskem o soustavě vodních děl Gabčíkovo nad Mároš. Schválila i návrh dalšího postupu v této otázce a koncept dopisu premiéra Stráského předsedovi maďarské vlády Antalovi. Podstatou toho dopisu je tedy potvrzení stanoviska ČSFR, pokud jde o dostavění alternativy C, potvrzení stanoviska nebo stanoviska k tomu, že Československo nebo Česká a Slovenská federativní republika nepokládá za vhodné jednostranné rozvázání smluvního vztahu z maďarské strany. Zároveň dopis potvrzuje stanovisko naší vlády, že nedochází ke změně hranic dokončením toho díla, tak jak je v té variantě C předpokládáno. Vedením vládní delegace pro jednání s maďarskou stranou byl pověřen slovenský ministr zemědělství a výživy. Na návrh ministra zahraničních věcí Moravčíka vláda uvolnila z federálního rozpočtu 6 milionů korun na propagaci československého stanoviska v zahraničí. My jsme se zeptali, jak tato částka bude použita, zda na reklamu nebo na úplatky. Přiznávám, že jste nás chytli s touto otázkou. Předkladatel materiálu, pan ministr Moravčík, tady není. Vláda tedy sice rozhodla o 6 milionech, jak jsem řekl, a zároveň uložila předkladateli, aby do týdne předložil přesnou představu o tom, jak bude těchto 6 milionů využito. Česká národní rada začala včera projednávat návrh zákona o opatřeních v soustavě ústředních orgánů státní správy České republiky. Pro velké množství pozměňovacích návrhů vznesených v rozpravě bylo projednávání tohoto bodu přerušeno. No a na dnešním pokračování čtvrté schůze parlament už k rozhodnutí dospěl. Takzvaný malý kompetenční zákon o změnách ve státní správě České republiky dnes Česká národní rada přijala. Na tomto základě budou zrušena ministerstva obchodu a cestovního ruchu, průmyslu a pro hospodářskou politiku a rozvoj. Jejich kompetence převezmou nově zřízená ministerstva hospodářství a průmyslu a obchodu. Vznikne také úřad pro legislativu a veřejnou správu České republiky řízený místopředsedou vlády. Schvalování zákona provázela obstrukce opozičních poslanců, kteří požadovali, aby byl vrácen vládě k dopracování. Po krátké přestávce se však vrátili do sněmovny republikánští poslanci. Protože mezi tím byla stažena řada pozměňovacích návrhů ze včerejší rozpravy, byl zákon pouze s drobnými změnami schválen. Poslanci také přijali návrh klubu KDU ČSL doporučit české vládě zřízení českých ministerstev dopravy a obrany.
Během obstrukce opozice se v České národní radě setkali poslanci Československé sociální demokracie, Liberálně sociální unie a Hnutí za samosprávnou demokracii Společnost pro Moravu a Slezsko s poslanci Slovenské národní rady ze strany Demokratické levice. Shodli se na potřebě ratifikačního referenda po rozdělení ČSFR a na výzvě k zahájení rozhovorů parlamentních komisí. Dále se dohodli, že vytvoří vlastní expertní komise, které by připravovaly smlouvu o spolupráci obou republik po rozdělení, a to na principu Evropské unie. Předseda HSD SMS odmítl, že by šlo o levicové rozhovory. Ohradil se také proti spolupráci s levým blokem v souvislosti se včerejší shodou na potřebě opozičního návrhu ústavy. Levý blok dnes předložil předsedovi České národní rady vlastní návrh zásad prvních dvou hlav České ústavy. Protest proti včera schválenému zákonu o sídle České národní rady vyjádřilo Sdružení občanů a přátel Malé strany a Hradčan. V jejich stanovisku se uvádí: jsme znepokojeni tím, že Česká národní rada zneužila své moci k rozhodnutí ve svůj prospěch a na úkor svých voličů. V době řešení podstatných otázek budoucnosti tohoto státu a národa a v současné ekonomické situaci se domníváme, že občané mají právo požadovat po zvolených zástupcích maximální hospodárnost a skromnost. Uvádí se ve stanovisku. Zákon o sídle České národní rady schválil včera český parlament poměrem hlasů 128:20. Přestože česká vláda návrh tohoto zákona už dříve odmítla a navzdory včerejší dohodě vládní koalice, podle níž měla být jednání o nových budovách pro Českou národní radu odložena. Je podivuhodné, že vláda, kde je většina ODS, a parlament, kde je většina ODS, se neshodnou. Já bych to neviděl takhle dramaticky, to v žádném případě. My si musíme uvědomit, že existují samozřejmě výlučné jaksi oblasti činnosti, že tady nezávislá moc zákonodárná, nezávislá moc výkonná, kterou představuje vláda, a samozřejmě moc soudní. Jak hodně vůbec je nebezpečný tento diktát parlamentu pro českou vládu? To je takové silné slovo, diktát parlamentu, nicméně v podstatě to signalizuje to, že ústava České republiky bude muset velmi precizně vymezit hranice mezi mocí zákonodárnou, reprezentovanou parlamentem, mocí výkonnou a samozřejmě mocí soudní. Sídlo České národní rady tvoří 13 budov na Malé straně. Mezi 7 novými budovami pro Českou národní radu jsou i paláce Smiřických a Štemberských na Malé straně. Jejich správcem je Český geologický ústav. Dalších 5 budov v Tomášské ulici je ve majetku obce. Starosta Prahy 1 Ivan Sivák po dohodě s primátorem hlavního města Prahy Milanem Kondrem vydali toto oficiální stanovisko. Způsob, jakým bylo sídlo České národní rady zřízeno, pokládáme za nepřijatelný. Světě a v demokratické společnosti je obvyklé, že podobný záměr je dlouhodobě projednáván s těmi, kterých se týká, zejména s obyvateli. Česká vláda na svém dnešním zasedání projednávala 9 základních bodů. 8 z nich označil její předseda Václav Klaus za standardní. Hned ten první však na tiskové konferenci zaujal. Ministr vnitra zvyšuje pokuty za přestupky dopravní, za použití alkoholu při uřidiče a tak dále a tak dále. Onen 9. nejvýznamnější bod potom Václav Klaus rozdělil do 2 částí. Za A otázka přípravy našeho návrhu, naší výzvy k jednání české vlády se slovenskou vládou o problémy, které před námi stojí při navazování jednotlivých smluv o budoucích vzájemných vztazích mezi Českou republikou a Slovenskou. Druhou věcí bylo naše ujasnění stanovisek ke kompetenčnímu zákonu, který je v podstatě víceméně vnitřními stanovami, řekl bych, práce vlády. Ministr zahraničních vztahů Josef Želenec pak vysvětlil strategii svého ministerstva, jehož tvorbu dnešním dnem považuje za ukončenou. Protože dnes neprošel všemi výbory federálního shromáždění vládní návrh o způsobech zániku federace, nebude zřejmě zařazen na program zítřejší společné schůze obou sněmoven federálního shromáždění. Zítra tedy bude na programu jen 4. dvoukolo volby prezidenta ČSFR. Mandátový a imunitní výbor včera navrhl, aby sněmovna lidu federálního shromáždění zbavila poslance Miroslava Sládka poslanecké imunity. Pozdě večer se o tomto návrhu ve federálním shromáždění hlasovalo.
Sněmovna lidu nevydala souhlas s trestním stíháním poslance Miroslava Sládka za trestný čin hanobení republiky a jejího představitele. Pro zbavení imunity hlasovalo 48 poslanců, proti hlasovali poslanci sociální demokracie, levého bloku a HZDS, rovněž v počtu 48 hlasů. K tomu, aby byl Miroslav Sládek zbaven poslanecké imunity, chybělo 13 hlasů. Ve zdravotním stavu Alexandra Dubčeka, který utrpěl 1. září těžká zranění při autonehodě, nenastaly za poslední dva dny žádné podstatné změny. Alexandr Dubček je při vědomí a s lékaři poměrně dobře spolupracuje. A nyní už k informacím ze zahraničí. Organizace Spojených národů v noci na dnešek zbavila Svobodovou republiku Jugoslávii práva zasedat ve Valném shromáždění, které ve zvláštní rezoluci rozhodlo, že ji nepovažuje za nástupce socialistické Jugoslávie a že bělehradská vláda musí teprve požádat o členství. Rezoluci o vykázání Jugoslávie z OSN předložil v rámci jednání o procedurálních otázkách britský delegát Sir David Haney jménem celé skupiny zemí, které se k návrhu připojili jako spoluautoři. Haney řekl, že rezoluce staví na roveň všechny státy bývalé socialistické Jugoslávie, protože ostatní republiky musely o přijetí do OSN také znovu požádat. Haney uvedl, že rezoluce nemá v žádném případě být trestem. Přestože některé rozvojové země proti rezoluci protestovaly a 6 států, včetně Jugoslávie samé, hlasovalo proti, rezoluce byla přijata velmi přesvědčující většinou. Hlasovalo pro ní 127 států, včetně Československa, proti bylo 6 členů a hlasování se zdrželo 26 zemí, mezi nimiž byly Čína, Kuba, Mexiko a Brazílie. Jediný jugoslávský delegát, který v době hlasování ještě seděl v zasedacím sále, po vyhlášení výsledku bez protestů odešel. Počet členských zemí OSN se tak snížil na 178. Pre svet to bude katastrofa, ale Jugoslávia ju prežije, pretože v minulosti prežila aj horšie veci. V podobnom duchu reagovali dnes ráno niektorí obyvatelia Srbska na nočné rozhodnutie OSN neuznať nástupnícke právo Novej Jugoslávie na členstvo po socialistickej Jugoslávii v OSN. Ďalší odsudzovali, že Svetová organizácia stále kritizuje Srbsko, ale sama nedokázala nejako prispieť k ukončeniu konfliktu v krajine. Iní ľudia považujú rozhodnutie za správne, pretože socialistická Jugoslávia už neexistuje. Zároveň však zdôrazňujú nevyhnutnosť urýchleného prijatia Novej Jugoslávie do OSN. Předsedové mírové konference o Jugoslávii Cyrus Vance a David Owen prohlásili dnes v Řecku, že mírové řešení konfliktu v bývalé Jugoslávii je záležitost na několik let. Oba diplomaté jednali v Aténách o jugoslávské krizi s řeckým premiérem Konstantinem Mitsotakisem. Rakúsky parlament schválil v noci na dnes dohodu o pristúpení Rakúska k európskemu hospodárskemu priestoru. Od 1. januára budúceho roka tak v našom susedstve vznikne najväčšia zóna voľného obchodu na svete, ktorá bude združovať 12 krajín Európskeho spoločenstva a 7 krajín Európskeho združenia voľného obchodu. Vo vnútri zóny bude platiť sloboda pohybu osôb, tovaru, služieb a kapitálu. Poslancom rakúskej vládnej koalície sa tak podľa očakávania podarilo prehlasovať opozíciu, reprezentovanú najmä zelenou alternatívou, ktorá požadovala, aby o dohode rozhodlo referendum a aby sa hlasovalo o dôvere vláde. Ani opozičná slobodná strana Rakúska nesúhlasila s ratifikáciou dohody. Považuje to za zbytočnú okľuku k rozhodnutiu o pripojení Rakúska k európskemu spoločenstvu. Okolo interview kancelára Kohla vo večernom vysielaní CDF, o ktorom sme informovali už včera v udalostiach komentároch, vypuklo medzi nemeckými novinármi veľké pátranie. Kancelár totiž okrem iného uviedol, že určité zmeny maastrichtských dohôd už absolútne nevylučuje. François Mitterrand i Helmut Kohl ale zároveň potvrdili, že ich krajiny budú pokračovať v nastúpenej ceste zjednocovania Európy a dodržia i dohodnuté časové horizonty. Francúzsko-nemecká iniciatíva, ktorá sa zrodila včera v Paríži, však dáva predtým striktne odmietaným zmenám dohôd z Maastrichtu nový rozmer. Kancelár Kohl svoje rokovania a konzultácie s francúzskym prezidentom rozviedol na pravidelnom zasadaní spolkového vládneho kabinetu. Uviedol, že na samite ES 16. októbra v Británii Nemecko i Francúzsko navrhne interpretujúcu či upresňujúcu rezolúciu k dohodám z Maastrichtu, pričom litera zmluv zostane nedotknutá. Je to krok, ktorý má zbaviť európske štáty a ich obyvateľov strachu zo straty národnej identity v Európskej únii, povedal Helmut Kohl. Nikto nechce zrušiť ekonomickú a hospodársku spoluprácu Vyšehradskej trojky, treba však vziať do úvahy proces rozpadu Československa. To by
mohla být hlavná téza výsledku rozhovorov medzi poľskou premiérkou Hanou Suchockou a maďarským premiérom Jozefom Mantalom počas dnešnej návštevy predsedkyne poľskej vlády v Budapešti. Obidvaja predstavitelia sa zhodli ďalej na tom, že v prípade faktického rozpadu Československa treba do procesov stredovýchod európskej spolupráce začleniť aj Slovensko. A obidvaja budú vplývať na to, aby sa asociačné dohody s Európskym spoločenstvom čo najskôr podpísali a ratifikovali aj s Českou, aj so Slovenskou republikou. Ako Hana Suchocka, tak aj Jože Pantau vyslovili presvedčenie, že zónu voľného obchodu medzi štátmi Vyšehradskej trojky treba vytvoriť najneskôr do konca tohto roku. Ale rozhovorom o detailoch jej vypracovania bráni príliš svojimi problémami zaťažené Československo. Na záver dnešného rokovania podpísali premiéry dohodu o vzájomnej ochrane investícií a ochrane proti dvojitému zdaňovaniu tovaru. Druhý den svého washingtonského pobytu jednal federální ministr zahraničních věcí Josef Moravčík s Ralphem Johnsonem, zástupcem úřadujícího ministra zahraničí Lawrence Eagleberga a také s poradcem prezidenta Bushe pro otázky národní bezpečnosti Brentem Scowcroftem. Předmětem rozhovoru bylo začlenění obou republik, které vzniknou po rozpadu Československa do bezpečnostních struktur Evropy. Dále otázka stability v našem regionu a jednalo se i o tom, jakou úlohu by měly v těchto záležitostech hrát Spojené státy. Ještě předtím však Josef Moravčík odpovídal na dotazy novinářů v National Press Clubu. Otázky se nejvíce týkaly některých ekonomických aspektů rozpadu Československa i současného postavení národnostních menšin na Slovensku. V průběhu odpoledne se pak federální ministr zahraničí setkal s některými představiteli kongresu a zúčastnil se i schůzky na zahraničně politickém výboru Senátu. V noci na dnešek pak odletěl Josef Moravčík do New Yorku, kde v pátek vystoupí se svým projevem ve Valném shromáždění Organizace spojených národů. Československo nebude čerpat třetí a čtvrtý díl z už schválených stabilizačních půjček ve výši 284 milionů dolarů. Oznámil to v noci na dnešek ve Washingtonu guvernér státní banky Československé Josef Tošovský. Na tiskové konferenci ve Washingtonu, kde se koná výroční zasedání Mezinárodního měnového fondu a Světové banky, Tošovský prohlásil, že v Československu existuje již rok makroekonomická stabilita. ČSFR má dostatek valut a zahraniční obchod vykazuje od počátku roku přebytek 860 milionů dolarů. Do neskorých hodín trvali včera rokovania medzi predstaviteľmi juhoafrickej vlády a Africkým národným kongresom. Vodca ANC Mandela vyhlásil, že je nevyhnutné, aby sa rokovania skončili dohodou. Inak je málo pravdepodobné, že sa v blízkej budúcnosti uskutoční schôdza medzi ním a prezidentom de Klerkom. Predmetom rokovania Mandelu a de Klerka má byť hľadanie spôsobu, ako zabrániť politickému násiliu v krajine. Prekážkou rozhovorov medzi obomi stranami je spor, ktorý vyvolal zásah jednotiek domobrany v juhoafrickom Ciskej 7. septembra tohto roku. Pri zásahu, za ktorý ANC robí zodpovednou juhoafrickú vládu, prišlo o život 28 osôb, sympatizujúcich s Africkým národným kongresom. Najmenej 22 obetí na životoch si zatiaľ vyžiadali búrky a záplavy, ktoré včera a v noci na dnes nečakane postihli juhovýchodné oblasti Francúzska. Oddiely záchranárov stále pátrajú po desiatkach nezvestných a pomáhajú evakuovať stovky ľudí, ktorí boli nútení hľadať záchranu na strechách svojich domov. V najviac postihnutej oblasti okolo mestečka Vesan je takmer 30 tisíc ľudí bez elektrického prúdu a telefonického spojenia. Celkom zničené boli desiatky domov. Francúzska vláda vyhlásila celú oblasť za zónu katastrofy. Prudké dažde boli hlásené aj z Británie a severozápadného Talianska, odkiaľ hlásia aj dve obete na životoch. Rada predsedu odborového svazu kovo akciové spoločnosti Škoda Koncern Plzeň dnes vydala prohlášení, ve ktorém sa mimo iné uvádí. Odbory vždy chápali obtížnou situáciu Škody Plzeň, na ktorou pôsobili i zdedené problémy, ale nemohou sa spokojiť s tým, že sa problémy řeší liknavie nebo sa neřeší vôbec, píše sa v prohlášení. Své tvrzení o nízkej úrovni řízení závodu i koncernu dokumentují odboráři například tím, že dosud nebyly dopracovány příslušné podnikatelské záměry a chybí tedy koncepce činnosti. Důsledně nebyly splněny ani četné požadavky odborářů na personální opatření v řídící sféře.
Skončil 34. mezinárodní strojírenský veletrh. Zúčastnilo se ho na 3000 vystavovatelů z 26 zemí světa. Většina z nich byla z výsledky své účasti spokojena, přičemž 93% vystavovatelů počítá s dodatečným uzavřením objednávek na základě právě brněnských jednání. Veletrh za jednu z nejzávažnějších akcí podnikatelského charakteru označil i ministr České republiky Vladimír Dlouhý, který před návštěvou areálu hovořil s novináři. Seznámil je se současným vývojem ekonomiky v České republice, kde inflace nepřesahuje 1%, nezaměstnaných je potom 2,7%. Ocenil dobrou situaci ve vývozu. Nárůst se však začal zpomalovat a bude tedy třeba urychlit přípravu podmínek podporujících export, řekl mimo jiné Vladimír Dlouhý. Zásadní nesouhlas s vládním návrhem zákona o hromadných sdělovacích prostředcích vyjádřil dnes v dopise zaslaném místopředsedovi federální vlády Antonínu Baudyšovi Český republikový výbor celostátního odborového svazu hromadných sdělovacích prostředků. Předseda Českého výboru Martin Muchka se domnívá, že návrh nejenže v podstatě téměř neakceptoval připomínky k předchozí verzi, ale celou svou konstrukcí je bohužel doslova východiskem k legalizaci dnešních až příliš častých pokusů o likvidaci svobody slova. Ve stanovisku Českého výboru se dále uvádí, že zásadně nemůže akceptovat snahu o transformaci běžné autorizace v cenzuru, což je v demokratickém státě nepřípustné. Podle názoru Českého výboru odborového svazu hromadných sdělovacích prostředků, který dostal vládní návrh zákona k vyjádření, nemá tento předpis prakticky žádnou šanci na přijetí ve federálním shromáždění. Budova, ktorá možno vojde do histórie slovenskej žurnalistiky. Sídli v nej Slovenský východ, prvý súkromný denník na Slovensku, najväčší regionálny v republike, jediný na Slovensku, ktorý sa netají tým, že je opozičný. Pozemné stavby redakciu vyhadzujú, aby tu od zajtra vychádzali iné noviny. Okamžite po voľbách dostali sme výpoveď, ktorú podpísal riaditeľ pozemných stavieb pán Černianský, a ako dôvod uvádza rozšírenie činnosti svojho podniku. Dnes všetci veľmi dobre vieme, že to je dôvod nepravdivý. Výpovedná lehota končí v týchto dňoch, my sa teda sťahujeme, stojí nás to nemalo finančných prostriedkov a práve pri tejto príležitosti si pripomínam slova pána Mečiara, ktoré povedal na veľkom predvolebnom mítingu v Košiciach, kde vyhlásil, že Slovenský východ rušiť nebudú, ale budeme draho platiť za chyby. Náš denník je naozaj nezávislý, a to predovšetkým preto, že sme finančne nezávislí. Žijeme len z toho, čo vyprodukujeme, teda z predaja novín a z inzercie. Pikantné na celej záležitosti je aj to, že pán riaditeľ pozemných stavieb, inžinier Černianský, je vedúcim predstaviteľom spoločnosti s ručením obmedzeným, ktorá v týchto dňoch začína vydávať nový denník, ktorý, ak neklamú materiály, ktoré sa mi dostali z tohto denníka, má za cieľ zlikvidovať naše noviny. Ďalej, citujem, vytvorenie priaznivejšej atmosféry a nálad obyvateľstva pred vyhlásením uskutočnenia referenda o zvrchovanosti a samostatnosti Slovenska a vyvracanie najmä profederalistických dezinformácií ekonomického a vnútropolitického charakteru. Dnes proběhla na Staroměstském náměstí v Praze manifestace občanů na podporu společného státu, kterou zorganizoval Městský výbor Československé sociální demokracie a Petiční výbor za společnou budoucnost. Mimo jiných na ní promluvil profesor Jiří Hájek, předseda Československého helsinského výboru a poslanec federálního shromáždění za ČSSD Pavel Dostal. Není pozdě na to, aby se lidé sami vyjádřili k této otázce v referendu, uvedl Jiří Hájek. Demokracie nemůže existovat bez aktivní spoluúčasti občanů a zde se v kuloárech jedná o naší budoucnosti bez nás. Poměrně malá účast na podobných shromážděních je podle Pavla Dostála způsobena masmediální politikou federálních sdělovacích prostředků, která již přijala za své, že rozdělení je lepší než společný stát. Obdobná akce se souběžně konala i na Slovensku ve Zvolenu a tyto manifestace budou pokračovat i nadále každý týden. Včera jsme se vám v závěru naší relace pokusili představit nejlevnější vůz na československém trhu. Dnes se tedy novým pokusem s vámi loučím. Naschledanou.
Tak jsme se dnes konečně dočkali a automobilový zázrak za 99 tisíc korun je na světě. Pokud jste už doma rozbili prasátko, asi si za takto získané peníze půjdete zítra koupit lepidlo. Nejlevnější auto, které ve skutečnosti ještě nikdo neviděl a které ani dnes liberecká Autodelta nedokázala dopravit do Paláce kultury v Praze, totiž silně připomíná vozy Fiat nebo Žiguli, které se již více než 20 let pohybují na našich silnicích. Údajně tento vůz vyrábí indická firma Premier a je v něm zabudován motor Nissan. Společnost Autodelta začala již dnes vydávat vinkulace na 51 tisíc korun a jak je vidět, zájem byl značný, ačkoliv nikdo ze zájemců auto ještě neviděl. Inu, kdyby hloupost nadnášela.